to. Jině za lupem. Paní Valentová, pozor. Ne, ale já jsem tak na středu. No, já jsem vlevo. Tak vole, tančím tak jako mambo, vole, ne. Horor, vole. Já jsem vlevo. Já jsem tam hned vedle tebe. Aha, no to je radost, ty vole, ty mě zase všechno bude vyžírat, ty vole. Já se na to vyseru, ty vole, proč zrovna já? Eliško, řekni mě, proč já, vole. Víš to, tam tohle. Je, oni si tady dávají přednost, ty vojáci, no, to je... Normálně, teda. To si zvykneš. To je hezký od nich. To je skvělý. Jako zase takovou demokracii nemáme, teda. No to. Ne, počkej, jsi strašně rychlej, já tě nestačím, kurva. Spíry, ty jdeš doprava, jo? Ty bojíš tam souda, rebáte. To je dobře, jo. Vylož tam jednoho, Vojcla, Martine. To ty můj exoti, než tam doběhnou, ty vole. Martine, dobrý, můžeš si ho naložit, už jsem tam. Martine. Ne, já už jsem tam, to je dobrý, to je v pohodě. Ajajaj, už mi tady jede fešák, rychle pryč. To bylo za skřeku. No. Tam byl nějaký skřek strašný. Já se zapomněl na to raketáka. Ty máme T26, vole. O, to je krása. Ty on tam má dva ty tanky, ale proč? Ty to dělá tohle? No, protože to je Eliška. On se rovní do něj na toho středu. Já nevím. No tady jsou dva totiž, ty ve mně. Dva jo, tak musíš poprosit Martina, aby ti šel pomoct. Tady je pajs nějaký. Já jdu. Ten můj Jouda, ale ještě době nesím pan se Šrekem, no to je konec. Děčko nemá 7-2. No hele. Já už jdu zadu pěkně, nic mi zaslouží. Hezky. Ty vole, musí černou věž. Ty vole, hele. Co mám, vole? Vy pan se Šrekem, děl jsi to? Hele, tady na mě jede tečko, jen tak borci, tak mimochodem. Yeah. Si dojel. Čtyři granátem. On jde po mně! Chcípneš, chcípneš. Co ta T26, to je tragikomická. Ale něco tam jede, nějaký tank, ty vole, bacha. Je jich víc? On možná sapluje. Jo, ty jsi ho dál, jo, aha. Já si to si předkáři nevěděl, to musí to jo. No já. No ještě jeho taky asi. To určitě oni mimo se trvali, ale tam to jsem dostal. Jo, jo, okej. Okay. Já bych mě trefil a takovou vzdálenost, ty vole. To je smutný příběh, vole. Tohle depresivní historka. Ale oni to tady minujou, blbci. Kde? Oh. A Foxy ne. Skypeak zase tam vlítl, ty já nevím proč. Mám Skypeaka, ty. Aha. Skypeaka ještě to ono, jak budeš mít pás na pás, pane, opačně. Vole, ten buzerant. Co on si to vůbec dovoluje, sráče? No a počkej, kamaráde, s tebou já tady mě zakroutím krkem, ty krypole. Upadly mu pytlíky. No, tomu upadlo úplně všechno teď.
Tady je to na 34kama po stranýma. Motor asi pala, když foukneš do listí. Jo, ajs. Uuu, a mi na med letí s duchem. Lejka bezprizorna. A jo, byli tam prevíc. Vy čuráci, vole. Máme dynamit. Dynamit je, ale jeho málo. Já jdu odminovat to jejich pole. Není to škoda. Aj! Prdele, kripl jeden zasratý. Máš tam! Ty vole, já se netrefím. Já bol. Já si na ně vezmu. A Martine, dobili mě tu levou vlajku? No bo... Dobře, já se nebo já tady pomáhám tomu Fuxovi na středu, ale... Musím se přiznat, že se mi moc nedaří. Jo, těch jich vypadlo z těch baráků. Já vůl. Jo, víš, každý dobrý skutek je po zásluze potrestán. Mám o litr. Určitě to znáš. Jo. To je údatej ten. Je bum. To musí vysírat to dělo. A je pohoutný těma. Smutný příběh. Co tu vlajku, držíš to nějak, nebo udržíš to, nebo pustíš to, nebo jak to bude? Nebo nic, pracuji. Ty je tenká, ale udržíme se. Je, on je tady. Tam nikdo není, už tam nic neháš. Já to nebyl já. Tady něco sviští. Co to tady je? Aha, to je ten křik. Co dáč? Ty vole. Já nevím, že trefit nejde. Hele, tady ještě jeden kanonen. Já zvoním tady už asi dvě rány z humlu a něco. Humlu je na hovno, to si ne. Já tady je minomet, kurňa. No, já ten minomet vidím. Ale nevím, z jakého důvodu nemůžu se tam trefit. Ty krásu, tak jsem tady rozbral. Měl to tajné struktury, ale... A ty mám taky minomet, ale nevím, to se mi prostě odmítá skýlet. Ty bláho. Mají to pěkně obšancovaný ty střední baráky, člověče, víš. To se musí pochválit, jo. Na to je jediná pomoc. Vás, dobrý. Pan Grilas. Na to je výborná věc. Aj, zabili mě tady toho výsadkáře, jo. Tak bacha, už tam nemám nikoho. Všechno mi chcí. Jen jdi na hofnici. Já nevím, co je tohle, ale tohle je jasný. Ne, na Martina, to je smutný příběh, Martine. Fire!
O, smutný příběh. Ale ten byl můj, já jsem měl schovanýho taky toho, vole. Co s tím jako já mám dělat? Tak jako ty neřekneš, hele, nemusíš, jo? Já jsem ti říkal, nemusíš. Jo, ho, ho, ty jsi neříkal, co povídáš. Je, péča, ty. Jabo, pečínka. Je, Maro, po dalšího úsměvce. Je, lidi. Fire shot! Yes! Hezká práce. Bylo pěkné. Opravdu? No, tak pánové. Já myslím, že jsme ovládli to zase. Ale jako oni nehrajou vůbec zle, ale proč se to tak škube? Ale on tam jeden den odešel, tak to říťákové. Ne, to je brakoviště u Martina. Co to tady máš? No nějakou kulišárnu. Víš, kam jede ten retar? Komu se to tak škube? Proč se to tak škube? Taká pokyna věc, jak se nechat úplně speciál. Pomalé, mě to píše do prdele, furt, no. Ale. Taky vám to píše pomalé, kluci? Ne. No. Ne. Tak to já už ničemu nerozumím. My komando! Jeba, kam mi to jede ten humor? Verstanden. To je hňup. Kam se ho poslal, tam ti jede. Dobře, dobře. Dobře. Já tam jsem ho teda neposílal, ale... ale budíš, jo. Hmm. Ale budíš. Když už se to trefilo samo od sebe, že? Tak proč toho nezneužít? Ježišmarja. A je, ten rozbitý pás. Jo, tady střílej, tady. Co to je? A oblíbená KV2. To je z boku. To je pěkňoučké, to je pěkně. No jo, ale on se stačil otočit, tyjo. Mask. Stvoj, ty pravíte. Kurva. Je, on už mu někdo dal. Verstanden. Moje maličkost. Oh. To je ovšem nekolegiální, já jsem přes celou mapu. A... já to tady jsem tady ukradl gulomet, těžký na to. Já jsem koukal a bohužel jsem si tě spletl s nepřítelem a pral jsem to po tobě, člověče. Přiznávám vinu, hele. To je nešportové. No jo. Tady s raketometem běhá. No, tak jako. Hele, on má odstřelovače někde ten rošťák. Jo, má, třeba tady jsem zabludil, ještě víte. Kde on může mít toho odstřelovače, ten šmejďák, on? To je už jen rošťáctvo. Ty vole, zis 30 ti dal jak pantra, jo. A tvrdo. No tak, to je drsný. No to je ovšem... To je ovšem smutný příběh, no tam to byl taky smutný příběh. Hele, tohle opravuje, jo. No, tak to rozstřel. No už tam byl. Tečko. Pum, mě zavzal.
Martin, tím raketometem. Ale jeho raketometem. To jeho ještě kešu. To je taky hezoušky. Odbahni ho, tady. Ty vete, nic pozabíjel, hajzo, dobré. Ty vole. Ustřelovač, aha. No, on, ty vete, mě jí dal, ty vole. Tohle Foxík, to je nenažran. Kráso, to je masakr. Hele, jak teďko odbahc, nebo? Já tam vždycky střelím a už je pozdě, člověče, ty vole. No, to je ta dvoječka. Jedni mu ještě jedno. Tečko. Foxy. Obrať to na druhou stranu, tu jen tu tvoji věž. A už nikam, už jo, už je to. Já bych chtěl se ho zkusit, jestli ho dám toho ze zadu. Jo. Hele, podívej se, 85. Raketňákem, jo. Ujel. Tady je 85. Nestřílí to ve jméno tady do té 80. Střílí. Aha, střílí. Ten, ale tenhle to, ten luxík, který jim dává, ty krás, co to je? Ty vole, kdy jsi tady objevil, takhle zašitej. Hele, zničil jsem mu jes jedničku luxem. Nakecej. Ze zadu do motoru jsem ho objel. To není možný. Jo, ať se na když si propadnu. Já tady mám. A to je někdo zašitý, tak je to mečí. No ten mi tady vzal to luxíka, chudáka. No mě tady vzal teď tom Pantera, vole. No to trefil, vole. Yeah. Je. Jste říkali, že budete šetřit, co? Tak nějak člověče ti vyplynulo z kontextu? Jo, vlastně ne. Ty vole. Že vlastně není důvod. Že asi není důvod. Já jsem toho poštěvený pát, jsem taky na vrchu. Teď ho odpachnu jeho vlastní bazukou, kterou on mě trefil. No ale to je, já se nemůžu hnout. A mám sem blbý úhlu. Verstanden. Boom, ty vole, jenom pás. Ty vole, netrefa, Martě, netrefa. Oh. Čověče, co to tady má ještě? Jo, minometovry. Já to taky nemám. On tam měl mini. Tak to nevím. Je,